Můj milý Deníček, dnes je to přesně na den 20 let, co u nás skysla Sněhulka. A princi pro ní nejede a nejede. Rejpale! S kým si to tady zase povídáš? Víš přece, že si píšu Deníček. Už jsi se dneska ptala kouzelného zrcadla. Teď víš, že 20 let ten krám starý vůbec nemluví. Počkej, dneska to zkusím. Teda dneska je tohle dobrý. Pověz mi, pověz, zrcadlo kouzelné. Je někdo na světě krásnější, kromě mě? Každej. No, teď jsem ho slyšel. Ty si ze mě nepřestaneš dělat legraci. Ty si myslíš, že ty si svých 6 bratřičků přežil, že budeš drzej. Ale počkej, až přijde princ, dá mi pusu. Já otevřu oči. Ach, kde to jsem? Jako bych procitla z hlubokého spánku. Můj milý, ty jsi přijel. A jenom, že ho nejde a nejde! Hej, hola, dobří lidé, je tu někdo? Že je to zas ten bulhajnej? Jdi radši nakrmit srnky, blbečku! Dobrý den! Ty jsi kdo? Já jsem princ. Ježišmarja, kde mám zrcadlo? Klid, stařeno, o tebe nejde. Hledám mladou, krásnou dívku, která má pleť bílou jako sníh. O její kráse mi zpívali cestou lesní ptáčkové. Ty toho tolikrát nakecaj. Ty jsi princ. Já jsem princ. Ale měl jsi takhle náhodou přijet trochu dřív. Dřív, moment. Popelka, růženka, šíleně smutná princezna, ošklivé káčátko, to byl záskok, jenom takový milou. Sněhulka, ne, mám to psáno na dnešek. Dnešek by souhlasil. Dnes si se náhodou vlet, to počtu. Ubohá stařeno, v pohádkách se přeci nestárne. No, jasně, ono se asi v pohádkách chodí na plastiku, co? No dovol, já hledám dívku, která je v tváři bílá. Ha, to seš tady dobře, já jsem bílá celá. Jenomže já tebe nehledám. Jde mi o dívku, která před 20 lety na zahrádce... Plela záhody, ty parchanti mrňaví to měli hrozně zaneřáděný. Já jsem se na tom nadřela, hrozně jsem se nadřela. Jak to víš? No nejsem blbá, ne? No mimochodem, máte tam krtka. Já jsem šel přes zahrádku, je to tam opět ve velkém nepořádku. Cestou jsem napočítal 6 krtinců. To nejsou krtince, to patříme 6 bratříčkům. Aha, to byly domečky? To jsou jejich hrobečky. Jo, hrobečky. Ale mi se omlouvám, můj milý, drahý, malý příteli, ale myslel jsem si, že to jsou krčince, tak jsem to rozkopal, aby... O, to je teď jedno. O, to je jedno. Že? Ono rozkope hrobečky mých 6 bratříčků, ono je to jedno. Teda Sněhule. Moment. Sněhule. Přesně tak nějak se ta dívka jmenovala. Dokonce prý požila jakési otrávené jablko. A jedině můj polibek jí může zpět vrátit život. Příteli, už mnohokrát, víš, ale mrtvolu jsem ještě nelíbal, tak už se docela těším. Kde jí máš? Já už se taky nemůžu dočkat. Rejpale, vysvětli mu to, frajerkovi, jo. A já zhodím připravit na toho žování. Rejpale, je to tady. A? Řeknu ti to takhle, tvoje budoucí nevěsta sice kousla do otraveného jablka. To je pravda, jenomže ona se z toho dostala. Prosím tě, jak se někdo může jen tak dostat z otravy, to je blbost. To se prostě 3 dny blinká. Sněhule, lehni. Jasně. Moment. Sněhule, blinká. Hele, tady přestává legrace. Tak pro mě teprve začíná. Ty mi chceš říct, že za 20 let se proměnila v tohle? Jsi jí poliba, třeba se ti promění v mladou krasavici. Třeba, co když ne? Nekestat! Alíba! Jo, jistě, to je dobrý plán. Já si myslím, hele, Rejpale, že bys si jako na chvíli jako políbil ty sám, že vyzkoušíme, jestli kouzlo funguje, srazil bys jí takových 10 let a už to potom dodělám. Ty bys to přehnal, srazil bys jí na 12 let a to už je trestný. Prosím tebe. A já už toho mám dost. 20 let tady čekám na konec tady ty blbý pohádky. A už tě to nebaví, takže mi dáš pusu a jdem domů, ne? Jo, jistě, madam, vy krasavice jedna. Já si myslím, jako, že bych na chvíli odešel a pak bych zase jako přišel, abychom to měli jako v celku, aby ten tvar byl ucelený. Pak já s něho nechce ti zdrnout. Počkej, ty hajzle, mrnám, jo. My tě můžeme třeba proměnit jelena a hejnej tě v lese okamžitě zastřelí. Sněhurko, nasaď mu parohy. Až po svatbě. Tak já teda jdu. Žádnej švindl, jasný. Jo. Jasný! Jo, jasně, tak já jdu. Já se asi jako lehnu, se člověk napře. Hej, hola, dobří lidé, je tu doma. Není, to mě mrzí na shledanou. Pojď dál, princi, jsi tu správně. Do
Dobří lidé, je tu někde dívka se sněhu bílou pletí? Tamhle leží. Kde? Dosud jí nevidím. Někde za tou babicí? Neříkej mi babice. Ha, proč jsem zapomněl? Ještě jednou, Frejku. Já ještě jednou. Tak já se asi Hej, hola, dobří lidé, je tu dobří lidé, dívka z pletí. Molím si. Co máš štěstí, že ho nemůžu vytáhnout? Chtěl jsem říct, polip si jí, tamhle leží. Jo, aha. Ale pozor, je otrávená, mě by si ji zachránit. Zachránit? Já si ji zachráním. Moment. No ta bude koukat teda. Co to děláš? No vypumpuji žaludek, ne? Dej to pryč! Kde to jsem? Jako bych procitla z hlubokého spánku. Můj milý, ty jsi přijel? Ne, to nejsem já. Rejpale! On přijel. Tak, to máme trpaslíku, bude se mi po tobě stejskat. No tak si ho vezmeme s sebou, drahoušku. A co bychom s ním asi tak dělali, ne? No adoptujeme ho, dáme ho na studia a on nám to potom vrátí, vidíš, mej demony. Toho bychom si maximálně mohli postavit do zahrádky. Pojď, jdeme. Rejpale, pomoc! Rejpale! Můj milý Deníčku, zaplať pánku.